My v této době přebíráme první kusy, už se pomalu blížíme k těch 16 RBSů NG, mý předzato. Nicméně potřeba každý kus zvlášť ověřit jeho bojeschopnost. Ten hlavní rozdíl oproti staršímu systému RB 70 je v jeho schopnosti působit v automatickém režimu, to znamená, že systém sám vlastně vyhodnocuje pohyb na pozadí, na obrazu a nabízí vlastně operátorovi možné cíle. Operátor si cíl označí a pak další schopnost toho systému je automaticky, nebo v automatickém režimu navádět raketu na cíl. To znamená, operátor pouze nahrubo sleduje cíl, hlídá se o to, aby prostě komplet byl stále jakoby k cíli natočen, nicméně to jemné navedení udělá systém sám. To znamená, že systém nám zatrekuje cíl, odpálí raketu a navede raketu na cíl. Jo, to jsou ty tři základní jakoby prvky, které jsme testovali. Teď jsme jakoby na začátku testování. Musím zaklepat, že zatím vše se jeví velice dobře, žádné chyby nám to nehlásí, vše funguje tak, jak má.